Ahoj, tady Kuba Ryba a Petr Levera, čau. Jsme z kapely Rybičky 48 a právě vás zdravíme z Rušné ulice v Londýně. Chceme vás pozvat na náš novinářský křest, který bude 14. teďkon ve čtvrtek, teď právě, od 18 hodin. A bude se tam křtít tohle nový CDčko, který se jmenuje Tohle rock'n'rollový buzny. Přátelé, na tomto CDčku nám hostovali třeba Voxel, Štěpán z Divokýho byla, Matěj z Vohnoutů, Filip Vlček z Koblížku, no prostě spousta zajímavých lidí. A já myslím, že když řekneme, že tam byli otahery s alkoholu, že vůbec nic neskazíme. Vůbec se nic nestane. A tyhle ty právě někteří z těchto chlapců a pánů nám to CDčko přijdou toho 14. od 18 hodin pokřtít. Rovnou říkáme, že tam nic nezahrajem, protože na to jsme moc líní a velký křest bude až na jaře, na velkým turné k této desce. Ale možná, jestli teďkon s Péťou něco secvičíme, tak možná vám tam zahrajeme nějakou unplugged verzi písničky Vstaň, leď hned teď, nebo nějaký jiný, to podle toho, co si tady vybereme. Ano, kytaru máme, že opravdu nekecáme. No a od 18 hodin, 14.11. tento čtvrtek CDčko si můžete koupit, my vám ho podepíšem a plakáty vám dáme zadáčo a prostě tam budem. Tak tam přijďte a my se jdeme projít tady ten pěkný londýnský street. Hello, sir! Hey, bastard, fucking bastard, you speak English? Buďte dobří, buďte dobří. Be good, be good.